faire sur tout l'hémisphère. Leur audace qui était grande nous fit de la terre offrande. Oui, ces chevaliers, je vous le dis, n'ont jamais fléchi, n'ont jamais faibli. Les explorateurs, rien ne les arrête, ni vent ni tempête, ces âmes de cœur. Česká televize uvádí francouzský animovaný seriál Byl jednou jeden objevitel. V českém znění hrají Vladimír Fischer, Tomáš Racek, Marek Libert, Oto Rošecký, Libor Terš, Karel Richter, Marek Valenta, Eva Hrušková, Petr Gelnar, Zdeněk Hes, Marcela Kyselová a další. Magaliéš, první cesta kolem světa. Narazíme na mělčinu. Tamhle se dá projet, kurz na západ. Rychle stočit na levobok. Ne, to byla hrůza, ale naštěstí projeli. Jsou to skvělí námořníci. Teď je konečně to nejhorší za nimi. Bude prvním námořníkem, který uskuteční cestu kolem světa. Veškerá sláva patří jemu. Komu patřila ta sláva? To je otázka, dozvíte se to. Hned se to dozvíte. Kde to jsme? To je Valladolid, rezidence španělského krále. Pojďme. Výsosti, tito dva muži doufají, že podpoříte jejich plán ve prospěch Španělska. Ano. Učenec Faleiro je astronomem a výrobcem map. Zná cestu do Indie směrem západním. Fernando Magalhães, zkušený portugalský navigátor, má předpoklady vést takovou expedici. Nová cesta za kořením? Ano, pane, a za dalším bohatstvím Indie. Rád bych slyšel názor arcibiskupa Fonseky, který vede výbor pro Indii. Vždy je zajímavé dovědět se něco o našem majetku, který je tak vzdálený výsosti. Ale vysvětlete mi, proč jako Portugalec nejdete za svým panovníkem, mým váženým bratrancem Manuelem I., který by takový projekt lépe mohl financovat. Výsosti, sloužil jsem své vlasti v Indii a v Africe, ale tam jsem byl zasažen maurským šípem a teď mi každý tvrdí, že jsem k ničemu. Upřesněte, jakým směrem se bude vaše výprava ubírat. Proplujeme kolem Jižní Ameriky, je tam úžina. V těchto místech. A jste si tím jisti? Vsadil bych na to svůj život, výsosti. Rád bych je viděl. Rád viděl? A moje brýle jistě tady, prosím. Těmi brýlemi vůbec nic nevidím. Nevím, jak se vám podaří proplout tou úžinou. Král nám poskytne dvacetinu toho, co požadujeme, a pět lodí. Dává nám pět lodí schopných plout přes oceán. Počkejte, až je uvidíme. Možná, že jsem neměl toho Magalhaese odmítnout. Pokud tu cestu najde, tak to pro Portugalsko bude špatné. Co s tím? Zbavit se ho, vaše výsosti? Ne, ale vy, Alvarez, jeďte do Sevilly a pokuste se zastavit tu expedici. Buďte ujištěn, že neodplují, vaše výsosti. Podívejte, schnilé dřevo na každé lodi. Bude to trvat rok, než vyplujeme. Všechny se musí opravit.
chci dolů. Nejsem žádný náklad, pomoc. Mysleli jsme, že v tom sudu jsou slanečci. Toto je Juan de Cartagena. Ten bude velet lodi San Antonio. A zde je Quesada. Ten bude velet koncepci. Bez pochyby Španěl. Je to tak. No, vypadá to, že to nebude snadná plavba. A jak se jmenujete vy? Jmenuji se Albo, jsem navigátor a kormidelník, jsem řek, kapitáne. Vítejte na palubě, Albo. Víš! Dál! Nejste náhodou kapitán Fernando Magalhães? Ano, jsem. Co si přejete? Dozvěděl jsem se, že máte v úmyslu plout do Indie západní cestou. Rád bych jel s vámi. Proč chcete s námi? Bude to jistě výjimečná plavba a já bych rád všechno zaznamenal. Ta cesta bude velmi nebezpečná. Odkud vlastně jste? Já jsem z Benátek. Já Portugalec, velím španělské expedici. Portugalsko a Španělsko jsou rivalové na cestě za kořením a Benátky také. Připadá mi to velmi zvláštní, že se někdo z Benátek chce zúčastnit mé plavby jenom pro zábavu. Není to proto, abyste objevil mou tajnou cestu na východ? Nezastupuji tady Benátky, jsem Antonio Pigafetta, benátský šlechtic a rytíř z Rodosu. Chci jen podrobně zaznamenat celou vaši cestu a mohu si ji zaplatit. Dobře, Antonio, ale pamatujte, nikdo si nemůže být jistý, že se vrátí živý. Tady můj sluha vás dovede do vaší kajuty. Fernando, obávám se, že nemohu odjet s touto expedicí a vy také ne. A proč myslíte, příteli? Kvůli mému horoskopu. Ten mi říká, že tu cestu nepřežijí. A pokud jde o vás, je to to samé. Budeme to muset odvolat. Nemůžeme bojovat se svým osudem. Budu velice nešťastný, když popluji bez vás. Flotila mne bude pořád sledovat, pánové. V noci bude zapálen oheň, abyste nestratili mou loď z dohledu. Dva ohně znamenají změnu kurzu, tři svinutí plachet, rozumíte? A jaký bude přesně náš kurz, kapitáne? Kanárské ostrovy. Podle potřeby vydám další rozkazy. Dobře. To je všechno. Tak uvidíme. Ahoj! Ahoj! Mějte se! Co pak neplujeme do Indie směrem na západ? Západ by byl tímto směrem k západu slunce, ale my směřujeme na jih, kapitáne. Máte pravdu, Antonio. Loď pluje směrem na jih. Buďte bez starosti. Plujeme správným směrem. A dostaneme se takhle do Indie. V životě si nemůžete být ničím jist. Budeme sledovat Magalhaesův signální oheň. Jeho příkazy, kdyby je změnil. Připravte si sekery. Pokud bouře zesílí, musíme skácet stožáry. Magalhaeši, jako kapitán ničemu nerozumíte. Proč neplujeme na západ? Skoro jste nás všechny utopil. Své rozkazy nemusím zdůvodňovat. Velím této flotile jménem španělského krále. Velel jste, ale teď tady rozkazuju já. Kapitáne Cartageno, jste začen. Spoutejte ho. Ne, spoutejte Magalhaeše, je to můj příkaz. Spoura se trestá smrtí. Pověšením. To je nedopatření, admirále, ujišťuji vás. Zůstane vězněm až do konce naší plavby. Postroukejte mé rozkazy. A pokud je o vás, dávejte si pozor. Příště už nebudu tak schovývavý. Teď se vraťte na své lodě. Kurz jeho západ. Země před námi! To je Brazílie. Konečně budeme moci nabrat zásoby. Hele, tančí ryba. To je legrační. Jo. Oh.
Všechno ne. Máme konec března. Jsme na jižní polokouli, začíná zima. Myslím, že bychom tu měli počkat až do jara, Antonio. Lodě tady budou během zimy chráněné. Nejsme daleko od Antarktidy. Zůstaneme tady a počkáme na teplejší počasí. Jiná možnost není. To znamená čekat celé týdny, měsíce. 3 nebo 4 měsíce. Cože? Chceme se okamžitě vrátit do Španělska. Teď už nikdo nevěří v ten váš nemožný tajný průjezd. To je mi jedno. Je to rozkaz a vy budete poslouchat. Kesaro, dávejte si pozor. Spouříme se, nejprve obsadíme San Antonio. Zbavíme se toho odporného Portugálce. Kapitáne Mesky, to jste začen. Přestaňte, vzpoura se trestá smrtí. Ještě uvidíme, kdo bude žít a kdo zemře. Žádná vzpoura nebude. Tam je Victoria. Kapitán Mendoza je Španěl. Ten půjde s námi. Můžeme se na něj spolehnout. Pst. Zbouřili jsme se. Dobře si to rozmyslete, Mendozo. Jdete s námi? Ano, jen si vezmu meč a jsem zpátky. Co se stalo, Kartageno? Znamená to, že jste byl propuštěn? Ano, konečně přebírám velení této expedice. Konec řečí! Co se děje, Antonio? Běžíte, jako by vás honil sám ďábel. Spoura, kapitáne, osvobodili Kartagenu a převzali velení na 3 lodí. Ti ničemové budou viset. Kesada říká, že chce vyjednávat. Dobře, může přijít na palubu. Souhlasí, promluví s vámi na palubě své lodi. Cítím krysu, setkám se s ním na neutrálním člunu, jděte! Už jedou, až jejich čluny přistanou u naší lodi. Nebudou na San Antonio vidět. Pošlete 20 našich námořníků do člunu. Kesada je zpátky na Viktorii, tak co říká Magalješ? Teď nám patří 3 lodě, můžeme zablokovat vjezd. Zvedněte kotvu! Pál! Pálit na vlastní lodě? Ale to nemůžu, pane! Ne! Pál! Vzdáváme se, Magalješi! Vidíte, vzdáváme se! Tak to je o jednoho méně. Teď musíme získat ještě tam tu loď. Dávám se, kapitáne, je konec. Se vzbouřenci si to vyřídím zítra. Kesado, začal jste vzpouru a zabil jste jednoho důstojníka jeho veličenstva. Přiznáváte to? Ano. A vy, Kartagéno, jste byl jedním z vůdců vzpoury? Ano, ale sám jsem se vzdal a nikdy jsem nikoho nezabil. Pokud jde o ostatní, jste opravdoví slaboši. Nechali jste se přemluvit ke vzpouře. Kesado, vy jste vraždil a musíte být potrestán. Budete popraven. Vy, Kartagéno, jste podněcoval ke vzpouře. Ano. Každé námořnictvo na světě trestá vzpouru smrtí, ale naštěstí jste nikoho nezabil a vzdal jste se. Tím jste si zachránil život a zůstanete naživu. Zbytek bude pověšen. Nechtě jim Bůh milostiv. Vám ostatním uděluji milost. Můžete mi děkovat za svůj život. Všechny vás budu potřebovat na další dlouhé plavbě. Ať je kapitán! C
Serrao, vezmi si Santiago a udělejte průzkumnou výpravu na jih. My tu na vás počkáme. Mm-hmm. Už je to 2 týdny, co odjeli. Nesmíme se vzdávat naděje. Co se to děje? Vrátili se! Vrátili se živí! Ale Santiago se potopil a v nečekané bouři najela na břeh. Ale vy jste naživu. Nejdůležitější je, že jste zpátky. Vzhůru na cestu! Nedosáhnu na dno! Dobrá, zřejmě to bude ta naše hledaná úžina. Jsem si tím jist, že je to někde tady. Vemte si koncepci a vy, Albo, pojedete se San Antoniem. Vydáte se na průzkum. Pokud je tam průjezd, dáte nám vědět. Ano, kapitáne. Průliv v kurz na západ, jeho západ. Podařilo se, vjeli do průlivu, byl jsem si tím jist. Slyšíte? Úžasné, kapitáne, a vy jste si byl jist, že tady ten průliv je? Úplně jisté není nikdy nic, ale tím průlivem jsem si jist byl. Kupředu! Já popluji na jeho západě a Viktoria pak za mnou. Vy, Serrao, poplujete na jeho východě se San Antoniem. Kde je San Antonio? Hormidelní Gomez zajal kapitána Serra a myslím, že plují zpátky do Španělska. To je opravdu hrozné, protože tam byly úplně všechny naše zásoby. Dnes je středa 28. listopadu 1520. Propluli jsme úžinami do dalšího oceánu. Protože je velmi klidný, nazvali jej Magalie Tichým oceánem. Víte, Antonio, měl byste do těch vašich záznamů napsat, že to bylo poprvé, co lodě přepluli z Atlantického do Tichého oceánu. Ano, kapitáne, ale jak dlouho ještě poplujeme, než se dostaneme do Indie? Astronom řekl 1 000 mil, ale... Ale? Já myslím, že je to víc než 1 000. Magalieš měl pravdu, plavil se asi 12 000 mil. Nejdelší plavba, jaká kdy byla vykonána. Už je to dávno, co jsme propluli úžinou a žádná země v dohledu. Urazili jsme 3 000 mil. Astronom se zmýlil. Všichni se zmýlili, dokonce i mapy jsou nesprávné a dochází nám pitná voda a jídlo. Budeme muset začít dávat příděly. 3 měsíce bez čerstvého jídla a skoro bez pitné vody. To, co dostáváme, je odporné. Přežíváme díky zbytkům, které jsou zamořeny hmyzem a vybíráme drobky sucharů s krysými výkaly. Občas máme zbytky hovězí kůže, která dříve chránila ráno. Posádka se drží jak může. Ať Bůh dá spočinout jeho duši. Již více než 100 dní, Bože, kdy to jen skončí. Magalieš minul Markézské ostrovy a Tahiti, kde by byla spousta ovoce, zachránila muže jeho posádky, odkud dějí. Konečně doplul na ostrov Guam v Mariánských ostrovech. Podívejte se, jak nás vítají. Co to děláte? Spustili člun! Náš člun, ten nám taky ukradli. Je to ostrov zlodějů! Konečně jsem se najedl. To nemohou být Molucké ostrovy, jsme příliš na sever. Zastavíme tady a nabereme zásoby. Pojďte se podívat, co jsem našel. Jakulele, tu ke kaule? Náčelník nás zve do vesnice. Bude nám potěšením, jsme vašimi přáteli. Jsem rád, že rozumíš jejich jazyku. Ano, připomíná mi to moji mateřštinu. To je pravda, nejsi tak daleko od domova.
A to znamená, že jsi první člověk, který objel svět kolem dokola. Král a jeho synovec chtějí být pokřtěni, aby vám dokázali, že jsou vašimi přáteli. Jdi to říct otci. Křtím tě jménem Karel a tebe Ferdinand. Kapitáne, přináším vám vzkaz od Karla a Ferdinanda. Kdo to je? Přece náčelník a jeho synovec. O, ano, a co mi vlastně chtějí? Říkají, že když jsou teď křesťany, tak jste jejich bratr a je vaší povinností je bránit proti... Proti komu? Nepříteli Lapu-Lapu. Jím říct, že jsme sem přišli v míru. Jestli nepůjdete, kapitáne, budou si myslet, že se bojíte. Dobře, tak půjdu. To nesmíte, kapitáne, bylo by to moc nebezpečné, váš život je cenný. Že by nás tím křestem chtěli doběhnout? Pokud budou moji muži bojovat, tak je vždycky povedu. Neriskujte život, kapitáne, potřebujeme vás. Nebojte se, Antonio, nebudu. Hej, hej, náš kapitán je v nebezpečí! Toho dne 27. dubna 1521 zemřel na Filipínách kapitán Fernando Magalhães poté, co objevil mořský průliv mezi Atlantickým a Tichým oceánem. Tak moment. On teda zemřel, takže vlastně neobjel svět, vidíte, maestro? On byl v Indii už dávno před touto cestou, takže opravdu objel celý svět. Hlavně nám ukázal, že je možné obeplout Ameriku kolem jeho amerického pobřeží. A vrátili se vůbec někde ty lodě zpátky z výpravy, maestro? Z 5 lodí, které vypluly, se domů vrátila pouze jedna. Je to tak. A z 218 námořníků se vrátilo jen 18. Takže teď máme 3 lodě, ale pouze 100 mužů. S tak malou posádkou nemůžeme plout. Musíme se jedné lodi vzdát. Pravda, vzdáme se koncepce, ta je stejně ve špatném stavu. A tak zapálili koncepci. Trinidad a Victoria plují dál. Konečně Moloucké ostrovy. Říká se jim ostrovy koření. Podíváme se, jak to tu vypadá. Vidíte, šafrán, řebíček, tady je toho. Z kořice červená paprika. To je celé jmění. Prosím, tady, kupte si šafránek. Řebíček, prosím. Raději bych plul zpátky kolem Afriky, je to mnohem kratší. Ano, ale můžeme tam narazit na Portugalce. Má pravdu, dal bych přednost cestě přes Tichý oceán, je to mnohem bezpečnější. Tahle cesta je moc dlouhá. Loď Trinidad se nikdy nevrátila. Po 6 měsících strasti plné cesty se Victoria konečně vrátila do Sevilly, ale jak loď, tak posádka byly v hrozném stavu. Přežilo jich jen 18. Když vyplouvali, měli přes 200 mužů na 5 lodích. Koupím toho hodně. Prodali jsme všechno koření za 10 000 násobek jeho ceny. Gratuluji vám, plně si zasloužíte svůj podíl. No, ale nejdříve musíme odečíst částku, kterou jsme zaplatili za koření, za vaše zásoby a přirozeně cenu 4 lodí, které jsou ztraceny. A jistě souhlasíte, že Victoria je v hrozném stavu, takže její hodnotu také odečteme od zisku. Nyní musíme odečíst 4/5 z celkové sumy, které náleží králi. Zbytek si můžete rozdělit mezi sebou. Pojďte, přátelé, za ty peníze vás zvu na dobrou večeři, lepší, než jste kdy vůbec jedli. Řekni, Antonio, kolik dní přesně jsme byli pryč? Bylo to víc než 1000 dnů. Nejlepší jídlo za posledních 1000 dní. A co teď, he? No, já se vrátím zpátky na moře. Žraloci jsou méně nebezpeční než ti lidé tady na souši. A co budete dělat vy, Elkano? Totéž, nemůžu být dlouho na pevnině, ale vy, Antonio, máte loď zakázanou.
Vy tu musíte zůstat a sepsat celý příběh cesty. Příběh člověka, který dokázal to, co nikdo před ním. A nezapomeňte se zmínit o nás. Byla to neuvěřitelná cesta plná dobrodružství, která by se bez hrdinství Fernanda Magalieše nikdy neuskutečnila. Je velmi nepravděpodobné, že ještě někdo takovou cestu podnikne. České znění připravili překlad Jana Mindlová, odborná spolupráce Dylan Saint-Germain, zvuk Luděk Polivka, úprava a režie Iva Valentová. Vyrobila Česká televize 2000.